Centrum pro výzkum toxických látek v prostředí Recetox působí na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Toto moderní výzkumné pracoviště získává a poskytuje nové informace o znečištění životního prostředí chemickými látkami a studuje dopady znečištění na prostředí včetně buněk, organismů i ekosystémů. Tato myšlenka se zrodila vlastně v roce 1988, když jsme se začali zabývat problematikou chemických látek v životním prostředí, chemického znečištění životního prostředí. Vlastně se zabýváme dlouhodobě, v podstatě celou dobu toho roku 1988, tím, jak se chemické látky do prostředí dostávají, jak se v něm mohou pohybovat, jak jsou transformovány na jiné a jaké vlastně to má důsledky pro živé organismy. To znamená, celé to naše počínání je zaměřeno na ochranu prostředí, na ochranu člověka a ostatních organismů před působením toxických chemických látek. Recetox se skládá ze 4 vědeckých programů environmentální chemie a modelování, proteinového inženýrství, organické fotochemie a supramolekulární chemie a ekotoxikologie, 3 jednotek výzkumné infrastruktury a 2 aplikačních týmů, které propojují inovační potenciál celého centra s požadavky z aplikační sféry, vyhledávají příležitosti k využití výsledků výzkumu a podporují spolupráci s externími partnery. Centrum Recetox je rovněž součástí české cestovní mapy velkých výzkumných infrastruktur. Výzkumná infrastruktura Recetox pracuje v režimu open access, to znamená, že poskytuje své přístrojové i lidské kapacity k využití českým i zahraničním vědcům a pracovištím. Ti využívají zejména služeb laboratoří stopové analýzy, pracují s environmentální databází Genesis nebo s informacemi obsaženými v epidemiologické databázi ELSPAC. Výzkumnými výsledky práce vědců nekončí, ale začíná. Dalším krokem je jejich přenos do průmyslové praxe, ochrany zdraví nebo legislativy a pak jejich následné využití. Během naší práce vyhledáváme, izolujeme nové enzymy s novými vlastnostmi a ty potom modifikujeme, zlepšujeme pomocí proteinového inženýrství. Dehalogenázy mají nejenom velký vědecký potenciál, ale také široké aplikační možnosti. Příkladem může být biosenzor, který vidíme zde. Ten jsme vyvinuli ve spolupráci se společností PSI a díky novým konstruovaným dehalogenázám tento senzor dokáže detekovat toxické halogenované látky v prostředí. Mezinárodní projekty a spolupráce přivádějí do Recetox v posledních letech odborníky ze všech koutů světa. Zahraniční vědci a studenti z 20 zemí tvoří čtvrtinu pracovníků centra a hlavním dorozumívacím jazykem je angličtina. I was working in Norway in a research institute. And 2 years ago I met Jana Klanova, our current director, in a conference in Milan. And she mentioned to me that Recetox was recruiting internationally, and eventually, about a little bit more than 1 year ago, I moved here with all my family. What attracted me was basically the possibility of having good funds, freedom, and flexibility of developing independent background-basic research in my field. Kam bude Recetox v budoucnu směřovat a na jaké cíle se zaměřit? Naše centrum slaví v letošním roce 30. výročí svoje historie a to je vždycky příležitost k ohlédnutí. Prostě proto, že ti, kteří neznají svoji vlastní historii, jsou odsouzeni k tomu, aby začínali stále znovu a opakovali pořád stejné chyby. My si velice vážíme lidí, kteří budovali centrum před námi. Jsme velice hrdí na svoje současné úspěchy, ale také se díváme stále do budoucnosti a vidíme nové plány, nové cíle. Chtěli bychom se posunout z laboratoře blíž k lidem, věnovat se environmentální epidemiologii, zaměřit se víc na to, jaké mají chemické látky v prostředí dopad na lidské zdraví. S vědci centra Recetox se můžete setkat i vy. Pravidelně odebírají vzorky ovzduší, vody, půdy a dalších složek životního prostředí po celé České republice i v zahraničí v rámci monitorovacích sítí MONET. Recetox také pořádá vzdělávací akce pro školy, soutěže, dny otevřených dveří, letní kurzy pro studenty i specialisty. Často se účastní či pořádá osvětové akce jako chemické jarmarky, dny vědy a techniky a noce vědců.
Neváhejte a přijďte se k nám podívat.